Zdravím a vítám vás u dalšího komentovaného diváckého replay. Dneska se podíváme na tohle krasavce T-71. Někteří lidi, hlavně Gotvy, mu říkají Veverčák. To v tom, to z toho důvodu, že jako člověk to asi dokáže pochopit, že jo, trošku jako Veverka to asi vypadá. Každopádně, tenhle tančí. Sedmičkovej americký lightík, máme zase rozbitý všechno, samozřejmě zaměřovač mapu, tohle z toho, to je standardní prostě, standardní replay s mixérem, nic nefunguje. Takže, ten je tančík, velmi zajímavý tím, že je autoloader na 6 stran, už několikrát se na tomhle kanálu objevil, takže tohle z toho asi se opakuju docela zásadně, ale je velmi zajímavý tím, že ačkoliv má 6 stran zásobníku, tak nabíjí hodně, hodně rychle. A to je tím, že ty rány nejsou úplně moc jako za co stát, jo, 150 místo 75 mm pétra, co je to slušný, ale je to prostě na sedmice, že jo. Na sedmice je autoloader Bulldog, který má stejnou zbraně, ale o 4 rány víc, takže je to znát, jestli dáte 900 damage nebo 1500 na ten klip, ale i tak, velmi solidní. Tak, Gypes, nebo Gypes z ANVčka, je velmi dobrý hráč, to musím říct hned ze začátku, a myslím si, že pro takovýhle hráče je tenhle tak naprosto ideální, protože je nutný najít vlastně do pozice, nějak si vysypat ten klip, víceméně proměnit většinu run, protože si to nemůže dovolit jako Bulldog prostě vyletět někam a vysypat půlku zásobníku do zdi, protože to znamená, že pak dáte prostě, že jo, 400 damage na ten zásobník. Což, Artinka už ho zkouší, což i když máte jenom nějakých 25 sekund nabíjení, tak furt je to nepříjemný, že jo, to se prostě nevyplatí. Výborná věc tohle tanku je, že dokáže na velký vzdálenosti snipovat a dokáže velmi efektivně bejt v jedné pozici a furt v té pozici dávat damage, s čímž většinou autoloadři mají problém, že jo. Autoloadři typu Batchet nebo tak, prostě když nabíjíte 40 sekund ten klip, tak vysypáte ten klip a prostě těch 40 sekund jste úplně k ničemu. Kolikrát na vás dokáže vyjet tank jako ruský metko a prakticky vás zabít z plných životů, bez toho, aniž byste vy další klip nabili. Proto tady ten tank je velmi zajímavý autoloader a já bych řekl, že je jako jeden z nejlepších light tankových autoloaderů. Že jo, máme tady 1390, máme tady toho Bulldoga, Bulldog je velmi solidní, 1390 nemám rád kvůli handlingu, pak jsou tam nějaký ty prémiový autoloadři, jako je třeba 1357, takovýhle věci, které jsou spíš tak jako for fun, než na nějaký velký damage dealing. A ta 71 je velmi kompetentní scout a zároveň dává velmi slušný damage. VZ120, vohýnek samozřejmě z boku. Jako, no problém, ono. Připadá mi, hodně lidí často brečí na tyhle zbraně, že mají strašně vysoký modul damage. A jako není to pravda podle statu, jo, ale pokud máte Deadeye perk na vaší posádce s takovýmhle autoloadrem, tak jak střílíte po těch 2 sekundách, tak máte velkou šanci, že poškodíte modul a druhou ránou ho poškodíte znova, než ten člověk má šanci zareagovat. Což se vám třeba nestane s tankama, který prostě nabije 3-3,5 sekundy mezi nábojema. Nebo není to tak častý, i když třeba 120 mm autoloadry typu 50B nebo Kranwagen prostě mají tu alfu na tom proti těm modulům. Každopádně, Gaip si tam nafarmil 700 damage na 2 klipy a vidí, že úplně na té báze to není moc hezký, takže vybírá samozřejmě tank, který dokáže bez problémů probít na takovouhle vzdálenost. Tady vidíme, že ty základní APCRka jsou naprosto neskutečně silný. Prostě to CDCčko jelo 50 km/h a on neměl problém si ho trefovat, i když v podstatě moc nepřecazoval. Což z tohohle tanku společně s Bulldogem dělá velmi solidní snipery. IS-7 tam někde sneaky zapnula klingonský kamufláž, ale teď už je samozřejmě zase vidět. Takhle jako s APCR-kama 175 mm PS zapředu nestačí opravdu na IS-7, je nutno podotknout, že Gypes je zhruba nejhorší matchmakingu, co si s takovýmhle tankem můžete narolovat, protože samozřejmě desítkový hry je to nejvyšší, co týr sedmičkovej light může vidět, protože vidějí plus 3 týry, ale zase jako bylo tady dost nízkých týrů, no je pravda, že Ravioli a CDCčko nejsou úplně ty nejvyšší týry. Najde si tady krásně skrz to křoví, nasvítí to Eručko, to po něm asi vystřelilo, možná spíš sypalo toho Leoparda tamhle vzadu, takže i když se Gypes nasvítil, tak mu neposlal jednu ránu. Easy, IS-7 je na 11 životech a Gypes tady prostě otravuje. On ví, že není v pozici, kdyby mohl úplně střílet, ale vždycky čas od času vyjede a něco někde nasvítí, že jo. Ta IS-7, to Eručko, třeba to Eručko svítí prostě jenom kvůli tomu, že tam takhle Gypes nalítává a dostává rektáž. Nebo nedostává rektáž aktuálně, ale minimálně to, že po něm lidi střílej a že svítí, znamená, že nemůže hrát tak agresivně, jak by normálně hrál. E3 začíná extrémní brekot v chatu z nějakého důvodu.
E5, která byla velmi dobrý hráč, jela do města, byla tam evidentně sama, nejspíš s tou E3 a trošku jako tam zabrečeli, no. Každopádně díky tomu, že se Gypes takhle vrátil zpátky na tu bázi, tak dokázal si myslím to odvrátit, i když on sám damage nedal, ale prostě tady v tom je vidět ta síla těch lehkých tanků, protože on dokázal spotit a soustředil se jenom na to spotování a určitě tam hodně vymyslel. Dokonce, já tady mám teda skleničku v cestě, ale má 1871 naspotováno zatím. Hezký, že se to počítá už v replay. Takže docela solidní, že jo, na sedmičkový light a to ta hra není vůbec u konce a vlastně to vypadá, že jestli bude u konce, tak bude dost nepříjemná pro Gypesův tým, protože zbývá plnej Centurion AX, který není vůbec špatný hráč, někde je Bečet, jsou z devátý tankový navíc borci a Maus ještě, ten Maus evidentně je na plných životech, nevím proč je na nulový linii na téhle mapě zrovna, ale OK. Každopádně Gypes tady moc hezky chytá na track Centuriona a tady vidíme, že on prostě nemá pancíře, přeju ten centiák. Sice dvě rány dingnul, ale pořád 185 mm pene, velmi hezký aim, myslím si od Gypse. Hezky toho Centuriona tam vylekal a Conqueror teď vyjíždí, že bude něco dělat, ale to bude asi Conquerora stát život, protože našel toho Bečeta. Každopádně, za chvilinku Gypes už nabíjí a tohle je prostě síla tohohle autoloadu, těch 23 sekund nebo kolik to nabíjí je strašně, strašně málo. K tomu ještě vidíme tu velmi dobrou depresi, nevím kolik je to přesně, ale určitě to bude nad 8 stupňů, Bulldog má tuším trošku víc, tohle už není moc dobrý aim, jako je to na nějakých 500 metrů, takže logicky 400 metrů, takže logicky ten aim je trošku horší, zvlášť na tank jako Beček, který dokáže akcelerovat z 0 na 50 během pár sekund. Každopádně, OK, zase, vylekal ho, poslal mu 2-3 rády, možná nějaký modul damage a zbytek týmu ho pořádně na to. Já jsem chtěl být zase zprostej, nastříhal ho takhle. Maus na 2200 životech není vůbec příjemná situace. Včko samozřejmě, kdyby mělo nabitý APčko nebo hash a pěkně ho luplo do boku, tak by to mohlo být velmi silný. Gypes na ní nabíjí heaty, ale samozřejmě heaty na sedmičkovém lightu nejsou to, co byste čekali úplně, takže 210 mm penetrace opravdu nebude dost na předek Mause. Ale, jak už jsme si v jiných replayích ukazovali, tak Maus má z boku pouze nějakých 200 mm pancíře, pokud se dobře trefíte. Takže Gypes nalítává na ten bok a tady je nutný, aby si zastavil, nebo ten zadek samozřejmě, zadek je jistější, ale on se ten Maus pořád točí a on se teď zastavuje. Tak a tady vidíme, tohle je něco, co se mi blbě ukazovalo v minulém replay, kde jsem o tom mluvil. Máte ty pásy, jo? Ty pásy jdou takhle zhruba sem a musíte to trefovat nad to. Což Gypes tady při téhle střelu udělal úplně těsně. Tak jakmile ty pásy vlastně trefíte, tak to vidíte, to je prostě takový ten kus pancíře, to předsazenýho pancíře, to absolutně nemá šanci. Ale on prostě míří trošku víc, možná tady jako bych spíš se zapojil do... ta Deadstara ho tam málem klepla. Deadstara taky najíždí na bok, slovenská Deadstara to vypadá, ale kdyby mu to poslal na ten předek, tak ho nejspíš zabil. On takhle tady že udělá ptákoviny, takže ten Maus má čas nabít. Aha, on měl APčko, dobrý den, takže ho dingnul do vany. A teď Gypes nedoměřuje a je to vidět, že prostě dvě rány dingnul. Ale furt, do Mause promění 4 rány z 210 mm a penetrace není vůbec špatný. Navíc ho má teď na jeden klip, nabíjí ten poslední heatový klip, který má 6 nábojů. A 900 potenciálních damage potřebuje zase proměnit 4 rány, pokud ho chce zabít, anebo samozřejmě může přijet jeden z jeho kamarádů. Conqueror teda tam exnul, bohužel to EVčko taky. Jakpatr velmi hezky, i když není zrovna nejlepší hráč, tak proměňuje ránu do toho Mause a teď už je to pro Gypse jednoduchý vystřelený Maus samozřejmě takhle na bok. On opravdu nemůže úplně reagovat vůči někomu, kdo se ho snaží točit. Tím pádem Gypes tady zabíjí toho Mause a je sám s devítkovou Bečet Artinou proti dvěma Artinama a Eručku. Aktuálně má 3000 damage. Má sice ještě 5 heatů, ale to asi úplně nepotřebuje, takže nabíjí zpátky APCK, aby měl plný klip vůči tomu Eručku, který předtím nějak nasvítil, takže doufejme, že není na plných životech, ale bůh ví. E3 furt brečí v chatu, už jako fakt tak 5 minut v kuse, nevím, že ho to baví, asi nemá jiný desítkový tank a opravdu chce hrát s E3. Každopádně, T71 zná Gypes se ptá, kolik má Eručko HPček a mezi tím, co se na tohle ptá, tak se to Eručko rozsvítí. Má 960, což není dostatečný pro Gypes. Gypes má pouze, jak mu tam ta E3 psala, kolik má životu, potom se rozsvítil. Gypes má pouze 900 damage na průměrný klip a pokud máte Alfu 150, tak moc highrollama nemůžete počítat. I když teoreticky by mohl dát snad určitě 1000 no, na ten klip, pokud by měl opravdu highroll. Zase ho rozsvítí to Eručko, to Eručko hraje velmi solidně, protože hraje na to, že má prostě ještě dvě artiny v
bázi, že jo? Což je něco, s čím se musí v těch takových hrách počítat. Gypes taky lítá ze strany na stranu, aby prostě nedostal rektáž od jedné z těch Artin. Zkouší ho ta Artina, i když ta zkoušela spíš toho Becheta, nebo možná slepo. A nic se mu neděje. Jsou to sice osmičkový Artiny, ale... osmičkový Artiny, když se trefí do sedmičkovýho Lighta, tak je to jedno, že jo? Může to být klidně šestková Artina, bude to stačit. Eručko se rozsvicí, Gypes nekomitne tady, což je, myslím si, trošičku chyba, ale on na ní nemá ten klip. Takže na automatiku jedna rána, on má hečka, au, druhá rána a teď čeká, protože už na ní samozřejmě nevidí. Bečet mu moc teda nepomůže. Má mrtvýho velitele, což je potřeba vyhýlovat, protože tenhle tank má prostě to... má, že jo, nabíječe jako to. Eručko vystřelí, Bečet se netrefí, ale Gypes... nepotřebuje náboje. Gypes těch 970 životů opravdu dal. 6 ran proměnil a ještě ho doramoval. Nebo vlastně to Eručko se poramlo o něj, jo? Takže tady to bylo štěstí jako prase, ale Gypes to samozřejmě zahrál dobře. Škoda, že ta Bečet Artia neměla opravy a nenakouřila to Eručko. Teď by to bylo jednodušší, ale po Gypesovi vystřelila jedna Artina, druhá byla vystřelena už do té Bečet Artiny, takže pro Gypese už teď je jenom jeden quest, a to vyletět a nějak ty Artiny rozstřílet. Samozřejmě, často ty Artiny jsou inteligentní a stojí někde blízko sebe, ale ta Lorraina evidentně se přesouvá akorát, takže pro Gypese stačí, když se najde do nějakého dobrého křoví. Ta Lorraina ho nerozsvítila, prostě nemá dohled, nemá optiku, že by vozil optiku asi na Artině, to by byl trošku zvláštní člověk, takže Gypes rozsvítí a skočí dolů. On jede dál, aby hrál na vlastně edge svýho dohledu, což je velmi důležitý v lehkých tankách, kolikrát z váš pojítí takhle přesile. Což kolikrát neuděláte třeba s metkama, ačkoliv teda proti Artinám můžete. M40 rozsvicí, je to na velkou vzdálenost a tady ty bloky betonu se nedají zničit z nějakého důvodu a samozřejmě RNGčko mu zrovna moc nepřeje, takže jednu ránu po třech proměňuje a tady ta M40 najíždí za nějakou sutinu, která taky není probitelná. Tahle mapa je jedna z nejstarších ze hry a je to hodně znát na těch probitelných... vlastně, na těch všech probitelných věcech, jako často baráčky nebo... zítky, který byste si mysleli, že máte probít na 100%, tak prostě nejdou. Je to škoda. Doufejme, že tohle se někdy v blízký době opraví. Takže Gypes má je alespoň už určitě na klip, že jo? Na Lorrainu potřebuje 3 rány a na M40 2, takže pokud nebude moc vejstit rány, tak je to easy life, easy game. Ale pokud se ho nějak dobře chytnou, a teď tady ta Lorraina na něj kouká, on jede a na automatiku střílí. Sice se říká o amerických tankách, že mají jako dobrý handling, jo, ale... Takhle, Gypes si plus, s tím nemůžete počítat, tady to byla chyba samozřejmě, ta M40, kdyby byla předmířená, tak už je po Gypesovi, ale Gypes má zase štěstí znova v tomhle som replayku. Výjíždí na tu Lorrainku, za chvilinku je nabitej, když před chvilkou vysypal ten zásobník a teď ta M40 zase by ho mohla, moc hezky snapne tu Lorrainu, teď už to bylo předmířený easy life, ta Lorraina jako nemá šanci vůči němu takhle spoza toho rohu, ale... ta M40 by mohla. Takže dobrý, vyklepal tu Lorrainu a M40 vystřelila, takže se netrefuje. Gypes nabíjí a nabíjí celý ten zásobník kratší dobu než ta M40-43, takže very, very easy. On jede rovnou na ní a potřebuje si tam dostat zhruba do 20 sekund, aby ho ta M40 nesmahla potom, co přijede, což se mu asi nepovede, takže zase bude muset využívat nějaký skills, nějaký ninja skills, aby se mu dostal na prdel a nebyl... rozsvícený. M40 se před ním rozsvící, jednu ránu moc hezky posílá a je zase za barákem, takže už je na jednu ránku a Gypes má na to 5 pokusů. Tady ty baráky jsou takový trošku hard, pokud ta Artna je inteligentní, pes tam může dobře schovat, ale naštěstí pro nás tahle M40 není inteligentní. Very nice. A tady už máme ty staty. Vítězství, to jsme si dokázali i odvodit, Mr. Confederát High Caliber a Kamikaze, za to, že zabil Eručko ramem, nebo spíš Eručko se zabil ramem o něm, po něj budeme správný technicky. 4772 damage, velmi hezký výkon s T71, 4 kily a 1930 expu, 1870 nasvítil, to měl hned někde ze začátku, potom už spíš dával damage, než svítil. 48, 39, 31, docela slušná bilance na to, že vlastně půlku ran, co odingal, tak bylo do mauze, i když se tomu dalo vyhnout, ale
víte jak, ne každá hra může být perfektní. Trošičku prodělal díky těm hitům, ale myslím si, že na to, jaká to byla dobrá hra, tak se tohle dá omluvit. Já vám moc děkuju za sledování a moc děkuju Gypsovi za zaslání tohle výborného replay. Jak zase svoje replayky je dole v popisku, ostatně, jako vždycky. Jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like, komentář, nebo i ten odběr, to nevím, co udělám za to, prostě odběr, no. Díky a čau.